Vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal na další akci Institutu Williama Wilberforce, první v roce 2014. Veřejná debata nad tématem rodina v ekonomických souvislostech. Na úvod ještě bych zmínil, že ta akce se koná v určitém souladu s organizací, která tento týden pořádá takzvaný Národní týden manželství. Na mnoha místech republiky se konají různé akce a my jsme se rozhodli přispět svou troškou i do tohoto tématu rodiny. Dovolte, abych představil naše diskutující. Pan profesor Lubomír Mlčoch, český ekonom, profesor Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Angažuje se také ve prospěch nebo na téma křesťanské sociální etiky. Vydal právě před několika málo týdny novou knihu Ekonomie rodiny v proměnách času. Zřejmě na ní taky dneska dojde. A ještě bych řekl, že pracoval v letech 1997 až 2003 jako děkan Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a je profesorem tedy na této fakultě a jsme rádi, že je mezi námi. Po jeho levici Tomáš Sedláček, známý ekonom, vysokoškolský pedagog, byl poradcem kdysi ještě prezidenta Václava Havla, dále ministra financí, studoval ekonomii v Praze a také na Yale University ve Spojených státech. Byl členem, a možná ještě je, Národní ekonomické rady vlády, to už neexistuje, ale byl tedy členem tohoto slavného NERVu. Působí jako hlavní makroekonomický strateg ČSOB, přednáší ekonomii a dějiny ekonomických teorií na téže Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, také na University of New York in Prague. A ještě tady mám z Wikipedie, že je od března 2011 členem správní rady Nadačního fondu proti korupci. To už, je to správně. To už taky není pravda. Byl jsem. Já se vždycky radši ptám na aktualizaci těchto internetových údajů, ale Tomáši, jsme rádi, že jsi tady. Děkuji za pozvání. Magister Dan Drápal, evangelikální teolog a publicista, první senior Církve křesťanská společenství, vystudoval Komenského evangelickou bohosloveckou fakultu v letech 67 až 72. Vzhledem k tomu, že nedostal státní souhlas, pracoval v neduchovních profesích řadu let. Od roku 1977 se pak stal vikářem sboru Českobratrské církve evangelické v Praze Holešovicích. Já můžu říct svou osobní poznámku, od roku 1983, kdy jsem se já stal křesťanem, je můj duchovní život velice těsně spojen s Danem Drápalem. Strávili jsme spolu řadu let ve stejném sboru. Dan Drápal je také členem KDU-ČSL a dá se říci, že v současné době je teologem a publicistou. Bude zde také hovořit o své nové knize, která také vyšla před Vánocemi s názvem Vztahy, sex a rodina. A v neposlední řadě vítám našeho dnešního moderátora, pana doktora Romana Jocha, liberálně konzervativní politik, publicista, politický komentátor a překladatel. Je již řadu let spojen s Občanským institutem, s kterým také náš institut Williama Wilberforce úzce spolupracuje. Na Národohospodářské fakultě Vysoké školy ekonomické přednáší předmět politické ideologie. Od srpna 2010 do října 2012 vykonával funkci poradce tehdejšího premiéra Nečase v oblasti zahraničí a lidských práv. Já bych tímto pravděpodobně svůj úvod mohl ukončit, jenom ještě uvedu to, co bylo v pozvánce, že tématem, kterým bychom se chtěli dnes věnovat, je podívat se na význam fungující rodiny z ekonomického hlediska, na její význam pro sociální soudržnost a vůbec na to, zda se dá ekonomicky nějak kvantifikovat přínos rodiny. Na rozdíl od některých jiných debat, my jsme sem nepozvali zástupce vysloveně nějakých odlišných názorových proudů, kteří by se zde střetávali, přestože jistě bude diskuse zajímavá, ale jedním z těch našich cílů dnešní debaty je toto téma,
které je pro řadu konzervativně nebo křesťansky laděných posluchačů důležité předestřít v takové argumentační šíři, abychom si z toho mohli něco vzít pro svoji argumentační výbavu. A v té praktické rovině směřujeme k otázkám, zdali vůbec má smysl, zdali je dobré, aby stát podporoval rodinu, tedy prorodinná politika, a pokud ano, jaké konkrétní formy by mohla mít. Tak a s tímto úvodem předávám moderátorovi slovo. Hezký podvečer, dámy a pánové, vážení přátelé, i ode mě. Já děkuji panu Vojmírovi Kalusovi jednak za představení našich dnešních diskutérů a jednak taky za tu čest, že mě pozval být moderátorem této diskuse. Já jsem si připravil několik otázek na naše moderátory, pardon, na naše diskutéry týkající se tohoto tématu. První asi největší část těch otázek se bude týkat ekonomických a sociálních záležitostí, druhá menší hodnotovým otázkám, no a ta třetí nejkratší širším civilizačním otázkám. Ale předtím, než se dostaneme k partikulárním otázkám, bych měl jednu takovou úvodní pro všechny. Budu je žádat asi v tom pořadí, v jakém pan Mojmír Kalus naše diskutéry hlavní hosty představil. Ta první základní otázka je, proč je podle vašeho názoru rodina tak důležitá? Proč vůbec o ní mluvit? Pro mnohé lidi je důležitá rovnost, pro jiné svoboda, pro druhé zase další věrnost králi. Ale proč je společensky a politicky důležitá rodina? Není to jedno, jestli lidé žijí v rodinách nebo jako izolovaní, atomizovaní jednotlivci nebo ve tlupách? Proč je rodina důležitá? Pan profesor Mlčoch. Je třeba mluvit do mikrofonu. Poprosím o ten mikrofon kvůli. Jo, dobře, no. Já radši mluvím bez, ale to bude respektovat pravidla. No, zkusím odpovědět. Já jsem se začal zabývat školou Family Economics, jejím zakladatelem je Gary Becker, americký ekonom, a ten, když předbíral, už je to víc než zase 20 let, Nobelovu cenu za ekonomii, tak kromě jiného se zmínil o svém přínosu ekonomii rodiny. A s odvoláním na své kolegy americké vědce, kteří se zabývají paleontologií, archeologií, tak říká, ti dokládají, že instituce jakési rodiny prostě je doložitelná 40 000 let zpátky. Když jsem to potom napsal do nějakého sborníku, který vydávala iniciovala Cyrilometodická fakulta teologická, tak ctěná Václav Pospíšil se mnou chtěl vést spor, jako že rodina byla od počátku tak jakých 40 000 let. Že? Tak tenhle spor jsem nevedl. Chci říct jenom to, že jde vlastně o patrně vůbec nejstarší lidskou instituci. Takže ten důvod, že v té tak dlouhé tradici hrála rodina takovou roli, je zřejmý. A navíc zase v naší generaci, už tedy moje generaci, je o to víc nepokojivé, že tato instituce najednou jako kdyby prostě přestávala být důležitá, jako kdyby ztrácela na významu. Ale přitom ti lidé, kteří nejsou schopni tu rodinu, tak říkajíc, udržet, nebo do ní vůbec vstoupit, tak svorně vypovídají, jak říká nedávný výzkum Centra pro výzkum veřejného mínění, naprostá většina z nich si uvědomuje význam rodiny, hodnot rodinného zázemí pro svůj život, hledá prostě ztracený ráj, který nemohou nalézt. Jako. Takže to jsou moje dva argumenty. Děkuju. Ono, ta rodina jakožto vlastně přechod z dokonalé konkurence do monopolního a do monopolního vztahu je pro ekonoma a vždycky bude jakousi záhodou. To je moje první poznámka. Druhá poznámka, všimněte si, já jsem rychle tady listuju těmi knihami, ukážu, jsem jediný, který nenapsal knížku na téma rodina, tak se snad polepším. Ta základní klasifikace těch čtyřech lásek, tak pouze ta manželská láska je něco, co je potřeba zákonně institucionalizovat, jinými slovy chránit. Pokud si vezmete přátelství nebo přátelskou lásku, tak ta nehovoříme o ní, nepovažujeme, že je jakási krize přátelství. A dokonce ta přátelská láska, chcete-li, nemá žádnou právní ochranu, pokud se nemýlím, tak soubor zákonů ani termín přítel nezná. Co to svědčí o rodině? To svědčí o tom, že je to instituce, která je
nestabilní, kterou je potřeba ochraňovat zákonem. A rodina v tom našem současném pojetí není nic jiného, než nemožnost dostát svému vlastnímu slibu. Jak známo, nikdo nikoho do rodiny dnes nenutí, nebo do manželství nikoho nenutí. A je to vlastně problém, se kterým se zabývali všichni myslitelé, řekněme Platonem počínaje, a ono i vlastně v dějinách Bible. Určitě budete slyšet povolanější pohled než ten můj, ale taková ta nukleární rodina, tak jak to dnes chápeme, otec, matka, několik dětí, jakožto rodina, to je věc, která také probíhala jaksi velkým a dost komplikovaným vývojem. Takže rodina určitě jakožto legitimní nebo legitimnější způsob produkce, ale reprodukce. Jo, pro naše staré, ve starém zákoně to znáte, že tam největší požehnání bylo množství dětí. To dnes je přesně to, co nechceme. My naopak z té reprodukce vlastně zbyl jenom ten sex, stejně tak jako z jídla. Dneska už nejíme kvůli tomu, abychom se zbavili hladu, ale mnohdy jíme pro potěšení, a zdá se mi, že je ta reprodukce, to znamená ta hlavní produkční funkce, chcete-li, těch starých, už dnes na rodinu nebo na sex, jakožto na produkční funkci lidstva nepohlížíme. Já si pomůžu výrokem, jehož autora neznám, ale s nímž plně souhlasím. Aby vyrostl zdravý, vyrovnaný člověk, je potřeba do něj 18 až 20 let pumpovat lásku jak otce, tak matky. Tedy jsem přesvědčen o tom, že má-li vyrůst skutečně zdravý, vyrovnaný člověk, tak potřebuje vyrůstat v rodině. A nedávno, no tak už je to 2 roky, jsem byl pozván na jakousi konferenci psychiatrů, a když jsem se bavil s tím organizátorem, tak jsem říkal, že lidé, kteří přicházejí teďka do našich křesťanských sborů, se mně připadají mnohem rozbitější než před nějakými 20-30 lety. A on říkal, to máte pravdu, v 50. letech se dalo 15% populace diagnostikovat jako neurotiky nebo psychotiky, teďka je to 40%. Já jsem přesvědčený o tom, že to souvisí s rozpadem rodiny a že asi ta debata, proč ji teďka vlastně vůbec vedeme, souvisí s tím, že si uvědomujeme, jak je rodina ohrožená, že se něco mění, a rádi bychom věděli, jestli se s tím dá něco dělat. Vidíme, že je tady silný konsenzus ohledně důležitosti rodiny, především pro vznik a dobrou výchovu příštích generací. A tudíž je otázka, jak má stát, to jest politická moc, podporovat rodinu. A napadají mě tyto možnosti. Za prvé, stát nemá dělat nic, má neškodit a nemá do rodiny zasahovat, aby její fungování nenarušil. Tato odpověď, zdá se mi, by platila tehdy, kdyby stát mohl aktivně svými zásahy škodit. Druhá možnost je, že stát má aktivně, a to především svými fiskálními nástroji, rodině pomáhat. Pokud by měl stát pomáhat, tak spíše přímo, porodné, dávky na děti, anebo nepřímo v podobě úlev na děti, bonusů a tak dále. No a s tím mě napadá otázka poslední v tomto kole. Pokud by stát aktivně rodině pomáhal, není tady nebezpečí, že by vyvolal závislost rodin na státě a tým rodiny nakonec oslabil? Jaký je váš názor na tento okruh otázek? Opět pan profesor jako první. No tak ono vlastně bych mohl to jednoduše odkázat na tu knížku, že tam jsou 2 kapitoly, které jsou vlastně teorií institucionální změny aplikované na tu rodinu, a jsou tam jako 2 zdroje té dynamiky. Ten jeden je trh sám a ten druhý je právě funkce státu, jeho politiky rodinné a jiné. A já jsem vlastně tu knížku píšu, upřímně řečeno, už jsem teď 50 let se zabývám ekonomí, že jsem byl studentem ekonomie před 50 lety, tak jsem takový pamětník. Že? A v té době někteří kolegové přišli s tématem kybernetika v ekonomii, Pelikán, Keen, a potom emigrovali, ani se tomu dál nevěnovali, ale v některých společenských vědách se
tyto postupy používají zejména v psychologii, v teorii závislostí. A já vlastně vysvětluju tedy to, že ten trh funguje jako producent závislosti na konzumu a podemílá tu rodinu. A stát se tomu sice snaží nějakým způsobem čelit, ale v mnoha ohledech prostě pomáhá tu rodinu rozebírat zase jiným způsobem. Jeden příklad uvedu jenom takzvaná pozitivní diskriminace, která znamená, že jsou favorizovány ženy nesezdané, rozvedené v těch podporách státu a tak dále. Takže oba dva vlastně ty systémy, které nejvíc ovlivňují náš život dneska, tedy trh a státní aktivity, jsou nepřátelské vůči rodině a to je vtedy ten problém. Samozřejmě, že se nedá to všechno generalizovat, různé země se s tím problémem vyrovnávají různě úspěšně a různě neúspěšně a tam je třeba hledat poučení také pro nás. Tak já děkuji a už začnu svou mírně nekonzensuální, já jsem trošku varoval Mojmíra, nebo spíš připravoval, že se budu pokusit přinést příspěvek provokativní. Když jsme u té politiky, mě vždycky nebo poslední dobou mě zaráželo, jak se to stalo, že se rodinná tématika stala doménou křesťanských stran. Přitom pokud si pozorně přečtete nový, a teď budu hodně provokativní, pokud si pozorně přečtete nový zákon, tak tam se o rodině téměř vůbec nebo nemluví. A když, tak negativně. Chceš-li mě následovat, jak to, že ti umřel otec, ať mrtví pohřbívají mluvit, kdo je moje matka. Nepřinesl jsem zmír, přinesl jsem meč. Kdo nenávidí otce svého a matku svou, není mě hoden. A novozákonní doba nežila v nějaké té starozákonní představě, že budou jaksi posouvat tu myšlenku do budoucna geneticky, řekněme. Ale tam ta problematika té rodiny je zvláštní. Jo. Tam, když si člověk trošku ten nový zákon čte s odstupem, tak tam je téměř jakýsi imperativ milovat vzdáleného, milujte své nepřátelé, je tam ten příklad s tím milostným Samaritánem. Ale není tam už žádná výzva miluj své blízké. To se buď to automaticky předpokládá, a nebo je to téma neřešené, což mimochodem mě teď přesouvá vlastně do současnosti, což je taky velice blízké téma. My totiž, nebo jeden způsob, jak číst globalizaci, nebo tu extrémní specializaci, což je taky vlastně problém u rodiny, protože člověk je zvyklý, protože vykojen téměř od narození trhem, jinými slovy specializovanými odborníky na každou jednu oblast jednotlivých potřeb, vodou počínaje, perem konče a tak dále. Je tam instituce tisíci specializovaných odborníků a najednou v manželství vy vlastně od jednoho člověka očekáváte neskutečně nespecializovanou vlastně nabídku, řekněme, vlastností. Takže ta dnešní doba, která, teď se vrátím tomu novozákonnímu odkazu a podávám to, nebo serviruju to spíš jako otazník, to, že vlastně v současné době jeden z problémů, který vnímám jako krize rodiny, je právě to, že vzdálenost je extrémně blízko. Já dneska, nebo my všichni z nás, buď to na televizních obrazovkách, nebo ještě lépe, v našich mobilních operátorech máme celý svět, po který nyní asi touží potom být naším bližním. Mně je bližním trpící dítě v Africe, nebo tsunami sužený ostrov. Ta vzdálenost je mi nekonečně blízká. Je to až nepříjemně blízké, dokonce by se dalo říct, že bližní je příliš blízko a že co chceme teď od sebe navzájem je jakýsi odstup. Tak otázkou potom je, co se děje s tím skutečně blízkým. Hezky je to vidět na Facebooku a tím bych skončil, kdy moderní komunikační prostředky umožňují člověku udržovat skutečně síť několika set nebo dokonce tisíc friends nebo přátel na Facebooku, ale už málo kdo z nás nějakému příteli napíše psaný dopis, málo kdo z nás napíše kamarádovi i e-mail, málo kdy se stává, že bychom si napsali e-mail, který je delší než několik řádků, nebo kdo z vás toto dělal, protože jsme to před 10-20 lety mezi přáteli, kterých jsme mohli časově udržet, řekněme 5 nebo 6, dělávali. Takže dneska ta vzdálenost, opakuju, není to tak trošku vlastně navázání na to křesťanské téma milovat to, co je nepravděpodobné, to, co je vzdálené,
A otázníkem se tedy stává, co se stává s tím skutečným blízkým. Hrozně hezky je to vystiženo v jedné písničce od Hair, z toho muzikálu, kterou tuším, že naše generace bude dobře znát. How about people who care about strangers, but what about a friend in need? Jo, to je taková výtka té vlastně matky od toho Bergera, to je hlavní postavy toho muzikálu, který dělá revoluce proti válce ve Vietnamu a tak dále a tak dále, ale vlastně svojí vlastní ženu se svým vlastním dítětem opustil a ona se tam velice hořce stěžuje, že staráš se o člověka, který si v životě neviděl, léčíš nemoce afrických dětí, ale co, kde se poděla skutečná blízkost. Tak já mám pocit, bych se vrátil k tomu, co říkal Roman na začátku, že skutečně péče o rodinu je, dá se říct, doménou křesťanských stran. Myslím si, že z toho, co říkal Tomáš, platí to, že Ježíš neříká, že rodina je úplně nejvyšší hodnota. Na druhé straně není to tak, že nový zákon by byl nějak jako protirodinný nebo málo prorodinný. V tom mám proti Tomášovi výhodu, že jsem tu Bibli četl asi častěji už profesionálně, taková slova jako kdo se nestará o svou rodinu je horší než nevěřící a potom spousta těch pokynů, jak se mají chovat rodiče k dětem a děti k rodičům, to tam je taky. A hlavně jde o to, že Ježíš nijak nespochybňuje starý zákon, kde o té rodině je toho opravdu hodně. A to, že to křesťanství znamenalo velké posílení rodin, o tom svědčí dějiny, protože příchod křesťanství znamenal, nebo vítězství křesťanství znamenalo třeba konec takových fenoménů, jako je odkládání nechtěných dětí na ulici, aby je sežrali psi, což bylo prostě v Římě zcela běžné, a kde prostě se o tu rodinu pečovalo. Ale vrátím se ještě k té původní otázce, co ten stát s tou rodinou. Já mám za to, že v současné situaci je především třeba reflektovat to, co už se stalo. Já udělám trošku už teďka propagaci té své knížce Vztahy sex rodina, protože tam popisuju a tam mám ty statistické doklady, jak vlastně v Americe, když začali podporovat ty svobodné matky, jak to mělo přesně opačný efekt, než zamýšleli. Oni jim chtěli pomoci, protože byly znevýhodněné, ale v podstatě vzali jak těm otcům, tak těm matkám motivaci vstupovat do manželství a přejímat odpovědnost za rodinu. A výsledkem je teď, že v té afroamerické komunitě chudší samozřejmě se asi 70% dětí rodí mimo manželství a vyrůstá v neúplných rodinách, což má podle mě naprosto devastující účinky na tu komunitu. A to už není teďka otázka rasismu, ale to už je otázka prostě důsledků určité politiky, která naštěstí už byla zrušena, protože po několika desetiletích jeho trvání stát prostě uznal, že ta politika znamenala pravý opak toho, že prostě místo, aby řešila ten problém, tak ho prostě přitížila. Nechci tím říct, že by stát neměl dělat žádnou prorodinnou politiku. Já mám za to, že z určité věci by dělat měl, ale ty už tady byly taky zmíněny. Měl by především tu rodinu chránit. Měl by ovšem vyhodnocovat to své snažení, ale především všichni lidé by si měli uvědomit, že k čemu tady dochází právě v té nevědecké společnosti, dochází ke snaze nahradit otce státem. Prostě když otec opustí nebo neplatí alimenty, tak aby to platil prostě ten stát. To je jenom jeden příklad, jak příkladů je mnohem více, který by se dali uvést. To se nikdy nemůže podařit, ale tam, kde... A zajímavé je, že prostě zvláště nízkopříjmoví muži těm to vyhovuje. Prostě ty, že třeba jedna z takových zajímavých věcí, které jsem zjistil při zkoumání těch statistik, že pokud jde o vysokoškolačky, tak 64% dětí se rodí v rodinách. Ačkoliv ty vysokoškolačky teoreticky zastávají ideologii, že svobodná matka vychová dítě stejně jako manželství,
Zatímco u žen, které mají pouze základní vzdělání, pouze 6% dětí se rodí v rodinách. Ačkoliv tyto ženy říkají, že by se rády vdali. Jenže nemají za koho, protože těm mužům vyhovuje, že ten stát je nahradil, že oni nemusí mít žádnou odpovědnost. Já si souhlasím, ale ono, já jsem tím chtěl ukázat, že to není, že, no vezměte se, co píše Pavel o rodině. Je lepší se neženit. Jo, tam je to, ta Bible není, tomhle tom není, nepřijde mi, že to je úplně jednoznačný. Právě proto mě překvapuje, že zrovna z rodiny se stalo takový jakoby křesťanský téma. Tím, že budeme rodinu chránit, zároveň přiznáváme, že je slabá, že je to něco, co potřebuje pomoct. A tak to jenom na doplnění. Nyní se dostaneme k praktičtějším otázkám. V té první se budeme ptát na případnou státní pomoc těm nejmladším členům rodiny a v té druhé na státní asistenci těm starším. Tak nejdřív těm nejmladším. Podle vašeho názoru má stát platit maminkám za to, že rok nebo dva nebo tři jsou doma a starají se o děti? Rodičům, správně. A nebo, jak to bylo doposud, a nebo jak to bude zřejmě za této vlády, má stát raději ty samé peníze investovat do jeslí a školek? Jaký je váš názor? No, tak říká se, že je správně položená otázka, implikuje správnou odpověď, ale tato otázka nebude tohoto druhu. Jako. Ty věci prostě se nevylučují. Já mám v té knížce porovnání těch modelů, těch prorodinných politik, začíná tam samozřejmě východiskem, to byla tedy rodina v reálném socialismu, beru některé hlavní evropské modely, také americký religiózní konzervativní model a nakonec po vyhodnocení těch vzorců a těch výsledků, těch plodů, hlavně docházím k tomu, že relativně nejúspěšněji si s tím vyrovnává Francie. To bude patrně jistý problém tady, protože Francie je vnímána jako etatistická země a jako země sekularizovaná. Ale to je právě to, že ty věci jsou složitější. Francie ve 20. letech byla také předmětem zájmu křesťanského sociologa Bedřicha Vaška. Ten napsal Rodina 20. století v roce 24 a o Francii tam psal, že Francie, náš tehdejší hlavní spojenec, je země s vyžilou kulturou, v níž se nerodí děti. A uplynulo 80 let nebo kolik, tak přibližně, a byla tady Evropská, tedy v rámci našeho předsednictví Evropské unie konference o rodině a Francouzi tam mohli hrdě předstoupit s tím, že dosáhli tedy toho, co demografové považují za jakési optimum 2,1 dítěte na jednu ženu. I ve Francii se už to hodnotí na ženu, nikoli na rodinu, protože rodina se stala nespolehlivým ukazatelem. Ale to chci říct, že během tedy toho dneska už jednoho středního věku dožití se dokázala ta Francie změnit v tom smyslu, že bych řekl, že ty rodinné politiky jsou relativně nejúspěšnější. Samozřejmě je součástí také globální tržní ekonomiky, je tam kapitalistická zbožní výroba, ale současně ty politiky mají prostě některé přednosti. Jedna z nich je ta, že zřejmě už od De Gaulle po druhé světové válce Francie se cítí být morálně zavázána za národ, jako silný národ, který prostě si nemůže dovolit vymírat. A rodina je tedy v těch politikách, těch vlád, ačkoliv se střídají také pravice, levice, vnímána s obou těch stran spektra jako významná hodnota, kterou stát musí podporovat. A tudíž, protože se jedná o rozhodování v dlouhém horizontu, výchova dítěte je dneska záležitost na 20-25 let, tak ty rodiny musí mít, ti manželé, jakési záruky, pocit důvěry, že ten stát je v tom nenechá. A ten stát dělá všechny možné směry té podpory, dává jim šanci výběru, jak pokud je o podporu těch dětí, tak také, ale pokud je o to budování té infrastruktury,
za státní náklady. Ale je tam možnost volby, a to je největší přednost toho, kdy si mohou ti rodiče vybrat posílat dítě do státem organizované školky jeslí, nebo tu též částku, kterou podporuje stát to dítě tam, si mohou sami použít na soukromou péči. Jsou tam prostě mini školky, kdy jedna žena, která má dvě děti, se stará o další čtyři děti a vlastně ta podpora je pořád táž. Takže je to jistá rovnost těch šancí, rovnost příležitostí, a tak to je moje odpověď. V Francii tedy shledávám co do plodů těch politik jako relativně nejúspěšnější, a jako katolík si dovolím říct to, že překvapivě francouzská církev tedy v té dnešní Evropě západní na tom zdaleka není nejhůře. Děkuju. Já jenom technickou. Česká republika komparativně na tom není vůbec špatně, co se týče jaksi státních podpory. Dokonce bych se snad, určitě opravdu, myslím, že jsme na tom nejbenevolentněji na světě. Nikde jinde nemají rodiče 3 až 4 letý rodičovskou dovolenou. Ve Francii je to několik měsíců, podobně tak v Americe, když řeknete kdokoliv vašemu známému ze zahraničí, že tady máme 3 roky, kdy se stát, nejsou to žádné velké peníze, ale neumírají tady lidi hladem a děti taky nemusí chodit žebrat na ulici, tak je to neuvěřitelný luxus. A to je jakoby největší dotace, když to máme, že vlastně vyřazujete, ale teď to je právě to zvláštní způsob. Jo, ekonom se na to podívá, jako, že vyřadíme člověka, většinou teda ženu, z 3 roky z produkce. Což je zvláštní, protože my právě se díváme na ženy, které jsou těhotné, jako neproduktivní, a přitom oni právě zrovna jsou reproduktivní. Jo, to je taková jako zvláštní paradox. Co se týče státní podpory, tady platí obecně to, že stát nebo společnost, abychom ten stát tam z toho vynechali, společnost podporuje to, čeho by chtěla víc, ale nemůže. Je to jako ten reklamní nadpis na tom energetickém drinku Erectus, jestli si vzpomínáte, když chceš víc, než můžeš. Jo, takže stát nebo společnost chce víc kultury, ale ekonomika samotná by ji neprodukovala na dostatečně vysoké úrovni, proto stát dotuje kulturu. To samé platí u školství, chceme víc, než můžeme, a to samé platí u té rodiny. Já bych ještě možná zkusil narodit jedno téma. Já jako za tou erozí rodiny nevidím ani tak stát, to spíš vidím jakožto instituci, která se to jakýmsi způsobem neuměle snaží nějakým způsobem držet nad vodou. Podle mě hlavní erodice rodiny jako takové, nebo takhle, sociologové často hovoří o čistém vztahu. Čistý vztah je něco, kde spolu jsou 2 lidi, aniž by k tomu měli jakékoliv ekonomické nebo existenciální důvody. To se také musíme uvědomit, že z tohoto hlediska, díky bohu, já bych řekl, ale pro mnohé to není dobrá zpráva, žena dnes nepotřebuje muže k tomu, aby se sama ekonomicky i se svými dětmi uživala. To je historicky možná snad, jestli nejeli poprvé, tak v takto širokém ta emancipace v tom smyslu, že žena potřebuje muže, ale není to nutný, je vlastně pokládá nový nárok na rodinu, protože rodina předtím byla zejména ekonomicko-sociální instituce a rodina byla povinnost. Zejména i v té Bibli to vlastně čtete, že tam to, co, dneska vlastně nebereme rodinu jakožto něco příjemného, něco, na co pachníme, ale je to vlastně zdroj povinnosti a zdroj výčitek. Mimochodem, pokud se podíváte na drtivou většinu současných filmů, ať už je to hollywoodská produkce nebo jakákoliv jiná, tak tam tématem drtivou většinou těchto filmů se prolíná téma výčitky otce z toho, že nemá dost času na své dítě, většinou je to tedy syn. A když jsme u těch novodobých mýtů, většina hrdinů, ať už řecké tradice, ale dokonce i té hebrejské tradice, právě vyrůstala v nefunkčních rodinách, Mojžíšem počínaje až po hrdiny řeckých legend. Ale co jsem chtěl říct, teda tam nevidím, jako hlavní příčinou rozpadu té rodiny, nevidím stát, ale vlastně taková dost nepravděpodobná věc, jako je úroková sazba. Vůbec existence úroku, či dnešní společnost funguje tak, že člověk vydělává nejvíc peněz
a to neplatí pro Českou republiku, ale pro celou naši západní civilizaci, nejvíc peněz vyděláváte ke konci své kariéry, ale nejvíc peněz potřebujete na začátku dospělosti. Jinými slovy, když vám 25, 6, když zakládáte rodinu, když si kupujete byt, když si kupujete auto, když si kupujete výbavu, když si pořizujete, když použiju to ošklivé ekonomické slovo, když si pořizujete děti. A ta dnešní společnost právě díky úrokové míře nám dovoluje přesunovat ty naše budoucí peníze do současnosti. Takže už nemusíme bydlet s rodiči, jo, neberme tu rodinu jenom jako nukleární, ale já dneska nemusím bydlet s rodiči, což zase můžeme brát jako výhodu i nevýhodu, právě kvůli tomu, že existuje instituce, která se jmenuje hypotéky a já bydlím v bytě, který není můj a bude můj, až mi bude 50. Kdyby neexistovaly hypotéky, tak já se do tohoto bytu budu moc nastěhovat v těch 50 letech, až jakoby naspořím. Já můžu jezdit autem, které není moje, říká se tomu leasing. A tak dále, a tak dále. Takže tady bych viděl, jestli někde, tak tady bych viděl erozi té imperativní části rodiny. Já sám to považuji za dobrou zprávu, že se lidi nemusí, pokud nechtějí, ani žena, ani muž, se nemusí brát, protože je to ekonomicky nutné. Takže ta rodina nebo ten vztah byl osvobozen, můžeme to říct vlastně kladně, ale chápu, že bych raději volil neutrální slovo, byl osvobozen od imperativu ekonomické nutnosti tu rodinu zakládat nebo držet. Tak to je taky potřeba mít na vědomí, když srovnáváme ty staré rodiny s těmi současnými. Já bych se vrátil ještě k tomu, co říkal tady Luboš Mlčach. Mně na té knížce, na těch statistikách Luboši trošku vadí, že tam není zohledněn, jaký podíl na té vysoké fertilitě ve Francii má těch 5 milionů muslimů, kteří tam žijou. A jestli by ta statistika přece neukazovala něco jiného. To je první poznámka, kterou k tomu mám. Druhá poznámka. Ve Švédsku ta fertilita je taky relativně vysoká, ne tak vysoká jako ve Francii, ale vyšší než v průměru EU. Jenže ve Švédsku pouze 10% dětí vyroste v normální rodině. Prostě 90% dětí vyroste buď to v rodině, která se rozpadne během svého trvání, anebo která vůbec nevznikla, kdy jako ty děti mají svobodné matky. K té Francii ještě bych se vrátil. Otázka je, jestli je to v té Francii udržitelné. Já teda predikuji Francii ekonomický kolaps v dohledné době. A jedním z těch důvodů je právě ta snaha zachovat různé prostě ty benefity v situaci, kdy ta země prostě na to už z různých důvodů nemá. Souhlasím s Tomášem Sedláčkem, že já bych taky nechtěl, aby lidé se museli brát z donucení, protože by jinak ekonomicky nepřežili. Možná je to skutečně dobře z hlediska božího, že prostě my musíme mít k tomu uzavření toho manželství jiný důvod než ten ekonomický. Ale domnívám se, že ten emocionální důvod tady pořád je, prostě vracím se k tomu, co jsem řekl na začátku, prostě aby vyrostl zdravý, vyrovnaný člověk, potřebuje jak otce, tak matku po celou dobu prostě svého dětství, svého dospívání. Samozřejmě, že nějak přežije, i když mu to není dáno, ale pak se nedivme různým všelijakým patogenním prostě jevům ve společnosti a nedivme se také, že třeba to taky dokládám v té knize, jsem našel ty statistiky, třeba v takovém norském Oslu 75% lidí žije o samotě. 75% lidí, za to prostě od nejmenších dětí po ty nejstarší. Jo? To znamená, my můžeme kritizovat Itálii, kde prostě ty mladí lidé žijou do 30 prostě v rodičovském domě, ale mně se zdá, že ta demontáž rodiny znamená vlastně, že ty lidé se vůbec nenaučí spolu vycházet a spolu prostě nějak být spolu. A já to nevidím jako přednost, já to vidím jako ztrátu. Já
já bych asi reagovat měl, protože tady byly jisté konkrétní výtky, že jo, trošku se to mění i na polemiku, která je trošku obtížná vzhledem k tomu, že většina z vás tu knížku nečetla. Já jsem nečetl ani Danovu knížku, takže z hlediska univerzitního je to poněkud nestandardní situace. Tady bych řekl, že tam je totiž odpověď na tu, v té knížce na tu otázku. To padlo přímo tady v Praze na té konferenci o rodině. Ta námitka se nabízí samozřejmě, že to zařizují tedy ti muslimové z Alžíru a z Maroka a tak dále. Že jo. Tak na to oni měli hned připravenou odpověď. Pokud je o tu první generaci těch přistěhovalců, tak ta údajně způsobuje jenom tu jednu desetinu, zatím 2,1. Oni už neměří potom, ty, jak je to schováním vzorcí těch dalších generací. Že? Ale co je rozhodně pravda, je to, že platí srovnání se sousedním Německem, kde zase mají Turky. Turci mají také více dětí a bohužel Německu to nepomůže. Také bych chtěl vyvrátit jisté chýry tady Tomášovi, pokud jde o tu štědrost českého státu. Jedna věc je délka té dovolené a tak dále, ovšem ty výdaje jsou daleko komplexnější. Takže když se veme souhrn těch údajů, tak jsou země evropské, které dávají na podporu rodiny 3,5% z hrubého domácího produktu. My dáváme tak zhruba třetinu této částky. Pokud je o Německo a Francii, je to zajímavý model na srovnání. Měli jsme na podzim také konferenci o rodině a měli jsme tady profesora Dumonta, předního demografa, který vydává v Paříži časopis Populace a budoucnost a uváděl příklad ze života. Nezamýšlený sociální experiment. Sársko po válce připadlo vítězné Francii na úkor Německa, ačkoliv populace tam byla větší část Německa, ale protože se pak smířovali, tak bylo dovoleno referendum ke konci 50. let a obyvatelé se rozhodli přistoupit, přešli do Německa. Sársko bylo připojeno Německu. V 50. letech fungovala francouzská rodinná politika, v 60. letech německá. Po nějakém zpoždění se výsledek dostavil. Mají německou populaci, tedy nízkou. Takže prostě ty věci se dají vlastně tímto způsobem nezamýšleným experimentem i doložit. No, takže zase jistý posun, který tady vnímám, jisté to ideové napětí i mezi námi křesťany, že prostě já tam nehoruju pro skandinávský model, vůbec ne, že jo. A v té Francii to není zas tak zle, jako v té Skandinávii s těmi dětmi o manželství a tak dále. No a co je ale hlavně důležité, takže vlastně tady, když debatujeme o těch záležitostech, tak jsme součástí vlastně jedné kultury, která podléhá prostě změně antropologie v podstatě člověka, jisté věci, které kdysi byly tak samozřejmé, že je nebylo třeba ani dávat do náboženských knih, jakože že se mají rodiče starat o dítě, tak dneska nejsou zdaleka samozřejmé prostě. Profesor Kenneth Arrow, který ještě žije, mu přes 90 let a v roce 2006 ještě byl v Římě na konferenci, tak říkal, zřejmě tam dávali do toho sestavovali to písmo jenom ty závazky dětí vůči rodičům, protože ty závazky rodičů vůči dětem považovali za tak samozřejmé, že je tam nepotřebovali dávat, tedy u starých Izraelitů samozřejmě. No, dneska prostě už je to jinak, žijeme v jiném kulturním kontextu a o ten se zasloužila ne primárně stát, ten je až druhotný, primárně se o to zasloužila agresivní kultura biznisu. A autorem té hypotézy je ku podivu rodák u nás, Josef Schumpeter, Žid narozený v Třešti, který prostě napsal po útěku před Hitlerem v Americe ve 40. letech knihu Kapitalismus, socialismus, demokracie. A tam, jak jistě Tomáš, který učí dějin ekonomických teorií ví, tak tam prostě říká, že prorokuje úpadek měšťanské společnosti a zdroj toho úpadku je v krizi měšťanské rodiny, která, jak tehdy prorokoval, ačkoliv ještě nebyly tady ani záruky společnosti blahobytu, bude podléhat stále pestřejší, nákavější nabídce, v níž to dítě neobstojí. Prostě byl to jako příslušník židovského národa prorok. Prorok ne je falešný, prorok, který viděl daleko do budoucnosti a ta budoucnost se už začala naplňovat krátce po jeho smrti.
Takže prostě tomu je třeba čelit a to, že ten stát to dělá způsobem, který zrovna není nejlepší, to je samozřejmě pravda, to plně podepisuju. Ale tady byla taky řeč o tom, jak je to s těmi nevzdělanými, nekvalifikovanými matkami, ženami a tak dále. Všechny tyhle ty společnosti, Skandinávie, kam se podíváte, Anglie, liberální rodinná politika, platí jednoznačná korelace. Čím vyšší vzdělání matek, tím nižší porodnost. Tato společnost vědění, která si chce říkat společnost vědění, programově degeneruje. Pokud existuje nějaká dědičnost. Tedy. Já jsem jenom chtěl takovou, jestli můžu úplně trošku z jiného soudku, ale ne, tak tady padlo ta samota. Dan to tady říkal. Když čtu Bibli, tak se ji snažím číst tak, aby mi tam vyskakovaly věci, které nikomu nebo který jsem považuji za nový. A to téma té samoty, vlastně pojďme se podívat na první rodinu, když už jsme teda v takto křesťanském kruhu, tak si to snad můžeme dovolit, aniž bychom tím někoho tady nudili, ale první pár, asi ne manželský, ale první pár byl Adam a Eva. My máme tendenci to období v ráji hodnotit idylicky, ale v ráji se nenarodilo podle všeho žádný dítě, za prvý. Za druhý, my jako křesťané máme taky všechno tendenci házet na sebe a všechno zlo a negativní věci máme tendenci považovat, že nastala až po pádu. Ale pokud si člověk právě ty počáteční kapitoly knihy Genesis přečte, tak už tam i před samotným pádem cítí jakousi zvláštní patinu, a to kvůli tomu, že Bůh stvořil Adama. Bůh, teda Adam byl, jak znám, bez hříchu, chodil v zahradě Edenské, ještě neměl žádný psychologický problémy, žádný oedipovský komplexy a tak dále, a tak dále. Ale po několika málo větách se dozvídáme, že je tam jakýsi error, že Adam se cítil sám. Jinými slovy, při tom pocit, který si ty popsal u těch 70% populace, tak to vlastně první emoce, pokud se nepletu, první zaznamenaná emoce lidského stvoření podle příběhu Genesis je pocit samoty, který Bůh nekritizuje. Já bych si stvořil něco, my nevíme, proč Bůh Adama stvořil, ale pravděpodobně s ním chtěl mít nějaký vztah. A najednou Adam má pocit, že je sám, takže něco se nepovedlo. A aspoň v tom druhém příběhu o stvoření, žena je stvořená až jako jakýsi ad hoc. Jo, takže klidně se to dá číst, takže člověk měl být jenom jeden. Jo, to je taky. Takže to je moje první poznámka. Takže už před pádem existoval, abych řekl, existenciální pocit samoty, který měl čerstvě stvořený člověk ještě dávno předtím, než okusil z plodu poznání dobrého a zlého. A z tohoto důvodu, podle toho druhého příběhu, teprve byla stvořena žena. A ještě jednu věc bych tomu chtěl říct. To máme tendenci, nebo většina teologů, co jsem četl, čte stvoření Evy, jakožto primárně čte v kontextu stvoření ženy. A na co mnoho teologů zapomíná, je, že vlastně tam šlo o stvoření druhého člověka. Že tam najednou začala dynamika dvou lidí mezi sebou. Teď na chviličku přeskočíme, jestli to byl muž nebo jaký byl jejich pohlaví. Ale že najednou do toho obrazu byl instalován další člověk a ta harmonie tam byla taky zvláštní, protože všimněte si, že Eva jedla ten plod poznání dobrého a zlého taky, když byla sama. Takže to téma sama. Teď můžeme jenom spekulovat, jestli Bůh se taky necítil trošku sám, když tvořila, to už asi příliš velká spekulace. Ale jenom jsem chtěl trošku, jak bych to řekl, postavit tu debatu o té samotě do jiného světla, že to byl první emoce, kterou stvoření člověk cítil. Vaše technická poznámka, tam se nemluví o samotě. Tam je řečeno, že se nenalezla pomoc jemu rovná. Ne, Adam byl sám. No ale jako tam se nemluví o emoci samoty, že prožíval samotu. Jo? Máš pravdu v tom, že jsou dva příběhy o stvoření. To je dobře židovský a dobře to odpovídá skutečnosti. První příběh je takový dobrý, že jo, prostě Bůh stvoří, je to dobré, stvoří prostě svět, je to dobré, pak stvoří člověka, je to dokonce velmi dobré. To je jeden pohled na skutečnost, pak je ten druhá kapitola Geneze, prostě Bůh stvoří všechno, něco tomu chybí, tak stvoří Adama, pořád tomu něco chybí, tak stvoří ženu a hrozný průšvih.
Jo, prostě to je jako, jo, prostě to je ten komplementární pohled, který prostě v Biblii na mnoha místech, že jo, kniha Soudců, prvních 17 kapitol, jak je to výborné, že v Izraeli není král, poslední 4 kapitoly, jak je to děsivé, když v Izraeli není král, jo, prostě, jo. Kniha Deuteronomium, kniha Přísloví, budeš odměněn za slušné chování. Kdybychom měli jenom tohleto, tak bychom měli teologii Jobových přátel, ale Bible je také kniha Job, která je prostě komplementární vůči tady tomu a ne, že by to vyvracela, ale staví to do jiného světla tady tohleto. Jo? Takže na ty emoce, to si myslím, že si tam přibásnil prostě, ale podívám se na to doma ještě znovu. Takže já jsem rád, že už tady nastávají trošku jiskření a různé názory, což je osvěžující. Teď možná ještě nastanou ještě větší. Podíváme se na poslední ekonomicko-sociální otázku a pak dám ještě dvě týkající se hodnota civilizace. Takže ta moje poslední socioekonomická otázka je tato. Bavili jsme se o možné pomoci dětem, ale můžeme se na to podívat z druhé strany. Historicky jedním z důvodů, proč lidé měli a chtěli mít děti, kromě jiných, jakože dětičky jsou roztomilé, bylo i to, že děti plnily sociální funkci vůči svým starým rodičům. To znamená, v mém vlastním zájmu bylo, až budu starý, bezmocný a bezbraný, abych měl děti, které jsem dobře vychoval, což znamená jednak, že jsou produktivní, a jednak, že mě nenechají na holičkách, že se o mě postarají. A teď, co dělá náš důchodový systém? Hlavně ten, který máme, to znamená průběžně financován. No dělá to, že se o mě postará stát, to znamená děti jiných lidí, pokud se já vědomě rozhodnu žádné děti nemít. Není tomu tak, že chceme-li motivovat lidi k tomu, aby měli děti, tak zaprvé nejlepší by bylo zrušit úplně jakýkoliv státní důchodový systém, anebo když ne, co udělat proto, aby to nebylo tak, jak je to v tomto systému, že racionální v tom nejhnusnějším materialistickém ekonomickém smyslu je nemít žádné děti a přesvědčit ostatní, ať mají, ať já pak žiju, pak si jich daní. Prosím o vaše souhlasy nebo ostré nesouhlasy. Já spíš doporučím přečtení jedné kapitoly. Tím bude naše debata věcnější. Jako. Nejstrašnější je to, že když člověk jde na tu debatu tak a zná všechny ty účastníky, tak si může vysloveně dopředu říct, o čem bude říkat, co budou říkat. Ale to nechci, tak prostě ten problém je skutečně v tom, že z hlediska té ekonomie, o které tady mluví můj student, tak vlastně z té hlediska té ekonomie skutečně ten problém stojí tak, jako kdyby ty penzijní státní systémy byly viny tím, že vlastně nemají rodiče, děti, že je nepotřebují, že se o ně postará stát. Ty věci se dokonce testují na statistickém materiálu, takové hypotézy byly a zkoušejí, zda to skutečně se dá tato korelace zjistit. Pokud je o ten státní systém, tak on skutečně je závislý na tom, aby tady byla vyrovnaná demografická bilance, pokud tedy rodiče nemají děti, tak jsou černí pasažeři v systému. Tady se potom hledá východisko v tom soukromém zajišťování se na stárých penzijních fondech a to tam právě vyvracím jako, bohužel, tedy pro bankovní sektor, jako hypotézu, která také neplatí. Prostě tam, kde není vyrovnaná demografická bilance, tak ani soukromé penzijní systémy nebudou fungovat. Prostě představa společnosti vymírajících penzistů rentiérů je bizarní. A kromě toho, kdyby to nestroskotalo ekonomicky, jakože to nutně musí stroskotat, za celkem modelově přijatelných předpokladů, tak tam zůstává ten problém, že to není věc minulosti. Prostě mít dobře vychované děti, které se o nás na stáří postarají, zůstává dál v platnosti jako nejspolehlivější záruka zajištění stáří. Bez toho se o nás nikdo nepostará. Ani bankéři, ani politici. Já bych chtěl další takový, nevím, kdo to řekl, je to taky celkem chytrý, nemluvím to česky, it takes a whole village to bring up a child. Jo, prostě vychovat dítě. Jo, tak, na to potřebujete celou vesnici. A je právě u těch systémů
Jo, dneska nemáme, takým mimochodem zajímavý, že starým lidem dneska říkáme důchodci, což myslím, že v žádných jiných jazycích se nedělá. Nicméně tady to se úplně nabízí, aby ten dědeček s babičkou se starali o tu další generaci. A to jsem říct, ne, to mi přijde banální. Tak, Ivan Iljič, který nemá za něj nic společného, je to rakouský, nebo byl to rakouský teolog, zejména bych řekl filozof, zároveň antropolog, řekl jednou zajímavou věc, že v moderní společnosti instituce, nebo člověk jakoby, když to řeknu, externalizuje etiku do institucí. Jinými slovy, já dnes už nemám etický imperativ, můžu to dělat, můžu dávat rodičům peníze, můžu se o ně starat, tomu nikdo nebrání. Moje rodiče můžou vychovávat moje děti a tak dále. Ale nemusím to dělat. Neumřou bez mé pomoci. Stejně tak jako mohu navštěvovat nemocné v nemocnici, ale ten nemocný tam neumře. Už je to takový jako bonus. A Ivan Iljič má právě takovou zajímavou tezi, že ta etika se vystěhovala z vnitřku člověka a dnes žije v institucích. Jinými slovy, já už se nemusím starat o důchodce, protože se za mě, jakoby zástupně stará ten stát. Dneska už se nemusím starat o sirotky, o vdovy, o chudý, o hladový a tak dále, protože to za mě dělá ten stát. Což mimochodem, to je téma, kterou jsme diskutovali už, pamatuju, za studentských let. Jak to teda je v momentě, kdy stát má etickou zodpovědnost za důchodce, jak tady vystává otázka kolektivní viny a tak dále. Nejsme moc schopní s tím pracovat. Takže to je taková jakoby jedna věc. Ale ten stát tam vstupuje až v momentě, aspoň já to takhle beru, kdy ten trh nebo ta spontánní aktivita těch lidí toho sama není schopná. Jo, zase udám příklad toho přátelství. Přátelství funguje dobře, žádná krize přátelství není a není na to potřeba jediný státní zákon, není na to potřeba žádný dotace, není potřeba dělat reklamu na kamarádství a tak dále, a tak dále. Profesor Ryan z Bostonu je sociolog křesťanský, který se zabývá v Americe výchovou, rodinou, vzděláním, jako říká, jednou z průvodních jevů, tedy krize rodiny i v Americe, je to, že scházejí celoživotní přátelství. Protože lidé se musí několikrát za život stěhovat a měnit profese, tudíž prostě to naráží na tenhle problém. Čili je i krize přátelství. Dobře, tak jako v České republice, řekněme to, jakoby nepovažujeme, nebo nemluví se o tom, nepíše. Taky nechcem stěhovat. Tak, to je výhoda nízké mobility. Takže to je, takže ten stát vstupuje, nebo ono by to, bychom to dělali i bez státu, když si to vemete, teď to trošku zjednoduším, snad mi to odpustíte, člověk je v produktivním věku půlku svého života. Vy a já budete pracovat, nebo jste pracovali zhruba 40 let, dalších 20 let budete v důchodu a dalších 20 let nebo 26 let člověk je příjemcem, čistým příjemcem, protože studuje. Takže i kdyby neexistoval stát, tak se jakýmsi způsobem budeme pojišťovat, ono by to pojištění došlo klidně dělat bez státu. Já tady souhlasím, že výhody toho pay-as-you-go systému, toho nemotorného systému, prostě bohužel je to systém, který asi není nejefektivnější, ale je určitě nejstabilnější a ani země, nebo i země, které se hodně spoléhají na ten bankovní nebo soukromý spoření do soukromého pilíře, tak i tam je pochopitelně naprosto největší zátěž na pilíři prvním, což je pilíř ten řekněme komunistický, který bere všem rovným dílem a všem rovným dílem dává. To je hold vlastnost společnosti, která nechce nechat své důchodce nebo slabé umírat na ulicích. Tady pochopitelně je velká diskuze akademičtější, v tom smyslu, jestli člověk je dostatečně racionální, jinými slovy, jestli je člověk schopen racionálně kalkulovat svůj celoživotní příjem. Jinými slovy, kdybyste dnes vyhráli 2 miliony v loterii, kdo z vás by si to odložil na svůj důchodový věk, protože to je zhruba tu částku, kterou budete potřebovat. Jo, pokud chcete žít v důchodu 20 let, tak chcete mít řekněme 20 nebo 15 tisíc měsíčně, tak si velice rychle spočtěte, jak vysoké částky to jsou. Akorát, že tenhle výpočet se nedá udělat, protože vy nevíte, jak dlouho budete naživu. Takže to je ideální situace, kde se každý rozumný člověk pojistí. Ať už ta pojistka je privátní,
nebo státní. To, že to není efektivní, si naprosto souhlasím, ale je to tady jenom kvůli tomu, že to bez toho nefunguje. Když by se to nechalo bez státní podpory, jako to tady bylo před několika generacemi, tak prostě nebudou se sice odkládat děti na ulici, aby je sežrali psi. My to děláme dneska elegantněji, dneska se to dítě ani nenarodí, když už jsme u toho. Takže nejsme méně barbarští než naši předci, ale budeme to dělat s důchodci, budou se starým lidem, budou se takhle odkládat, protože prostě nikdo si dneska nenaspoří 1,5 milionu na to. To by se museli měsíčně odkládat z průměrného příjmu 4,5 tisíce korun každý měsíc. Každý člověk musel mít dost velkou inteligenci a sebe, jak jsem říkal, sebekázeň nebo disciplínu, aby si každý měsíc, řekněme z vašeho 20 tisíc, vyděláte-li 20 tisíc měsíčně, tak z toho nejmín 4-5 tisíc uspořit. Kdo z vás by to dělal, kdyby to dělat nemusel? Ona je to otázka nejenom té disciplíny, ale je to taky otázka důvěry. Ta kapitola, na kterou odkazuji, je pojednána v oboru ekonomie důvěry, na kterou jsem napsal předchozí knížku. Když se jedná o obchodování s budoucností na 40 let a nabízejí se nám dva typy obchodníků s budoucností, a to jsou politici a bankéři, tak problém je v tom, že není důvěra ani k těm, ani oni. A jedni mají ručit, ti, kteří nemají tu důvěru, ti politici, za tu chybějící důvěru těch druhých, těch bankéřů. Když slepý vede slepého a na 40 let jsou všichni slepí, tak oba upadnou do jámy. Takže prostě tady není žádná garance, nikdo neumí garantovat, že když budu si 40 let dávat někam peníze, že z toho něco budu mít. No, já naštěstí nemám odpověď na tuto otázku, tak jsem se ani nedral ten mikrofon. Jako, co vím určitě je, že stojí za to pěstovat rodinný život. A stojí za to prostě starat se o to a vést své děti a vnoučata k tomu, že ta rodina má smysl. Ne? Že by se mě to u všech mých dětí podařilo. Ale snažím se o to a snažím se, prostě modlím se za vnoučata a jsem rád, jakože žiju ve velmi početné rodině a brácha má taky velmi početnou rodinu a raduju se z toho, že jsem léta byl členem jednoho z křesťanského sboru v nejchudší oblasti naší republiky, a určitě ani nebudu jmenovat to město, ale je to, ten sbor měl 32 dospělých členů, kteří měli 56 dětí. A já to vidím jako takový ostrůvek pozitivní deviace a prostě už jenom tam být na návštěvě bylo úžasný, jo? Protože tam jako kdyby se ta posmrtní doba jako kdyby minula úplně a ty rodiny byly spokojený, ty děti jsou krásný, vzájemně si pomáhají, žijou na mnohem nižším standardu než prostě naprostá většina těch lidí, co jsou v této místnosti, ale opravdu bylo to něco, co bych přál všem, aby to mohli aspoň vidět. Tak, než dáme slovo vám, účastníkům, mám ještě dvě poslední hodnotově civilizační otázky. Poprosím spíše o stručnější odpovědi. Ta první je tato. Není lepší, je to otázka, jak víte, která bude teď politicky extrémně aktuální, nový pan ministr bez portfeje pro lidská práva se už v tomto smyslu vyslovil, není lepší pro děti, aby byly adaptovány do prostředí dvou osob stejného pohlaví, registrovaných partnerů, kteří jim zajistí stabilní, láskoplné prostředí, než aby ty děti byly v dětském domově nebo v dysfunkčním, nefungujícím heterosexuálním vztahu? Nejsou adopce homosexuálními páry nakonec dobré pro děti? To bude první moje otázka a řeknu i tu druhou, závěrečnou. Je-li rodina dobrá, tak je zřejmě dobrá i početná rodina. Mnozí hrdinové starého zákona měli několik manželek. A když lidé chtějí být takhle pospolu a chtějí registraci, ať už partnerskou nebo manželskou, jak my můžeme našim spoluobčanům, kteří nejsou křesťanští, jsou tam například muslimští nebo mormonští, nebo liberálně hippisáčtí, kteří chtějí se registrovat v počtu jeden muž a 4 ženy, nebo 2 muži a 13 žen, nebo v jakémkoliv jiném, jaké máme jim právo říci ne? Stejně jako nechceme, aby muslimové, naši muslimští spoluobčané nám zakazovali slaninu a špek,
Tak proč my máme zakazovat čtyři manželky? Jaký je váš názor na tyto dvě otázky? Pivo. Pivo. Přežil. Pivo. Tak já zase v té knížce mám jistý odkaz na konferenci, která se konala v Indii a vyšel z toho monografické číslo časopisu, takže jsou tam i odkazy na tyto jiné vzdálenější kultury a rodina, která tam je trošku jinak pojata. Ale pokud je o tady ty problémy homosexuálních párů a adopce, jako je to prostě problém, který je, abych tak řekl, z obou stran toho sporu vlastně vyzvedán jako prapor k boji, ačkoliv je to zcela nevýznamná záležitost. Těch případů je tak málo, že mediální pozornost tomu věnovaná je naprosto nepřiměřená. Mě osobně to netrápí. Fakt je, že tady ta Francie prostě teď za posledního socialistického prezidenta, to vám dávám za pravdu, poklesla tak hluboko, že se tím zabývá tedy. Ale zase bych řekl, taková bouře odporu, která se tam zvedla v této uvozovka ateistické zemi, nevím, v které jiné evropské zemi, včetně těch, kterým se říká katolické a tak dále, by se zvedl takový odpor. Takže prostě to svědčí pro mě o zdraví té společnosti, relativním zdraví. A pokud je o ty muslimy a tak dále, tak ani to si netroufám posuzovat. Samozřejmě nějakým způsobem, pokud sem přišli a chceme respektovat jejich náboženské svobody, jak k ním patří polygamie, tak patrně bychom to měli respektovat. Já mám velice podobný názor, takže na otázku, co myslím poprvé odpovím, pokud má dítě možnost vyrůstat v homosexuální rodině, která splňuje všechny kritéria, tak budu radši, nebo sám bych si to přál, než v dětském domovu, tak radši budu vyrůstat s rodičemi, kteří prostě jsou stejného pohlaví. Byť to asi není ideální, to tady nikdo netvrdí. Ale ono totiž paradoxně, bychom se na tu touhu homosexuálních párů zakládat manželství, nějaký svazek, měli taky dívat trošku jako lichotku. To je přece neskutečná lichotka institutu manželství. Já jsem si vždycky ptal sám sebe, proč chtějí být manželé. Proč prostě nežijou tak jako půlka heterosexuálů. Na hromádce, když je do toho nikdo nenutí a naopak kolik energie a vlastně i se tím vyprovokovali dost negativních reakcí, co to bylo za jakoby cost-benefit analýzu, takže to svědčí, že ta hodnota manželství tam jakási je, paradoxně, byť to není moc intuitivní, tak právě u těch homosexuálních párů, kteří o toto posvěcené de facto nebo státem nebo církví uznané svazek mají zájem, tak paradoxně je to vlastně, že tu hodnotu toho, té věrnosti nebo manželství uznávají. Polygamie. Souhlasím, pokud někdo z jiné víry chce žít polygamie, nechci, tak žije. Zase si trošku rejpnu. Všimněte si, jak hluboká teologická diskuze se na stránkách Nového zákona provozuje, co se týče jezení různých pokrmů a různých zvířat. Desítky stránek, které teda jako zjevení, které Pavel musel dostat, aby bylo vlastně přerušen ten jakoby, tenkrát se tomu košer, dneska bychom řekli. A ještě víc energie je na stránkách Nového zákona věnováno tématu, které je dnes úplně irrelevantní, a to totiž obřízka. Polygamy a monogamy, zase mě opravte, se tam nevěnuje jediné slovo. Tam je, že by kněz měl být, jestli se neplatí, protože kněz měl být jedné ženy muž, a tím to hasne. No, takže u kněze to taky možná znamená, že kdo kněz není, tak monogamní být nemusí. Co tím chci říct je, a podobně se to stalo ze sobotou a z nedělí. Jo, to znamená jedno z první praktické přikázání, čtvrté přikázání šábesu, se najednou z ničeho nic, bez jakékoliv teologické diskuze, nebo diskurzu bychom dneska řekli, posunulo ze soboty na neděli, anebo dneska už je to vlastně libovolný den. A ani to se vlastně moc nedodržuje. No? Takže kdybychom měli přistupovat tak, jako přistupujeme k přikázání šábesu, k ostatním přikázání, tak by to zhruba vypadalo takto. Nesmilný, ale když je atraktivní, tak je to v pořádku. Nepracuj o šábesu, ale když máš hodně práce, tak můžeš. A nebo si vyber nějaký jiný den, nebo si nemusí. Jo? To je ten liberalismus, neskutečně nekonečný liberalismus, se kterým my jsme přistoupili k šábesu, že o tom třeba vůbec nemluvíme. A že jsme si vybrali jedno miniaturní téma, který se na stránkách Nového zákona vyskytuje asi 6x nebo 4x, tak je to moc.
ve starém zákoně tuším dvakrát nebo třikrát se řeší homosexualita. Zlomek toho, kolikrát se řeší prohřešky proti šábesu. Jenom abychom si uvědomili, jak hrozně sexualizovaná ta naše doba je, že my jdeme jak kachnap, nebo jak se říká, slepice po flusu, po těle z těch jakoby sexuálních zážitostí. Takže zase shrnuju, je prazvláštní, jak málo teologické argumentace na stránkách Nového zákona, anebo jakékoliv jiné teologické literatury, se věnuje přechodu z polygamie, která ve starém zákoně byla naprosto běžná, do současné monogamie. To je jenom věc, kterou musí každýho člověka přeci zarazit. Já na tu první otázku si dovolím odpovědět vtipem. Já vtipkuji v kázání, jo. Na tu otázku, jestli je lepší ten dětský domov nebo ty dva homosexuálové, jo. Hádá se Františka s Dominikánem, jestli se smí jestli se prostě křesťan může modlit a kouřit dohromady. A jako možná to znáte, tak mi to odpustíte, prostě nakonec se rozhodnu, že se obrátí na svatého otce a tak neříct mluví Dominikán. Pardon, ne, to byl Františkán a jezuita. Františkán a pak jezuita. A pak se zase sejdou a Františkán říká, tak vidíš, jako já jsem měl pravdu, když nemůžeš prostě se modlit a přitom kouřit. A jezuita říká, no počkej, jako mě jasně potvrdil, jako, že to jde dohromady. Jo. A vy jezuiti, na vás, vy jste tak prohlání s máma se dá mluvit prostě. No počkej, ale jak se zeptá? No jasně, tak jestli se mohu... jestli mohu při modlení kouřit. A to se zeptal špatně. Měl se zeptat, jestli můžeš při kouření modlit. No. A co tím chci říct, jako je to dilema neexistující, to tady Luboš Mlčel řekl právem, těch lidí je relativně málo. A je to skutečně prapor, se kterým se jde do boje. Jo? Prostě já občas se snažím napsat o nějaké otázce neutrální článek, kde zmíním ty dvě stanoviska a schytám to od obou stran, protože oni tam nečtou tu druhou půlku, kde uvádím jako nějakou tu alternativu, protože tohleto je ten prapor, pod kterým se jde do boje. Otázka ovšem je, proč je to zrovna tato věc? Jenom poznámka k tomu, co říkal tady Tomáš o tom, že o té obřízce a té polygamy. Ano, máš pravdu, ale ta obřízka nebo ty spory o ty čistý, nečistý jídla tam nejsou vedený, nejsou v Bibli podle mě, protože zrovna tady ta otázka by byla důležitá, ale důležité je to, ta forma toho řešení. Proto to je v té Biblii, jakým způsobem oni dosáhli řešení ty otázky, to je na tomto podstatní a to platí pořád. A ještě důležitější otázka je, co je důležité pro spásu. Jo? A to je ta klíčová otázka, že se to ukazovalo na té obřízce, ta obřízka je kulisa. Jo? Šlo otázku zákona milosti, principiálně. Jo? Takže tím bych to vysvětlil a jinak, co se týče prostě té polygamie ještě, já jsem přesvědčený o tom, že lidstvo postupně objevovalo jakýsi základní boží plán pro manželství, který je jednoznačně monogamní. A že různé kultury měly různou vizi pro manželství. A podle mě to kulminovalo v té době, která se teďka nesmírně ostouzí, a sice v době viktoriánské. Kdy prostě podle mě to pojetí toho manželství bylo nejušlechtilejší a nejvyšší a od té doby už to degenerovalo. A zajímavé je, proč ta viktoriánská doba je tak pomlouvaná. Když říká, že to bylo pokrytecká doba, no pochopitelně, když máte vysoký ideál, tak můžete být pokrytec. Když ničemu nevěříte a jste cynik, tak vás nikdo nebude podezírat z pokrytectví, protože vy jste přece neslibovali nic. Jo? To v té knížce taky si přečtete všechno. Jestli můžu ještě. Tady to přichází trošku do bonmotu, že jo, tak taky bych jedním přispěl. Samozřejmě jsou otázky vážnější, než to, jestli několik desítek těch homosexuálních párů adoptuje děti. Samozřejmě tragédie jsou ty děti těch domových důchodců. Těch máme bohužel my nejvíc, relativně k počtu obyvatel. To je tragédie. To už je vážnější problém. Pečovatelský. No, ano. No a teď prostě chci říct to, že ku podivu jako nijak zvlášť nás netrápí to, že za poslední dvě desetiletí nám schází milion dětí. To je jako kdyby nebyl až takový problém. Jako.
že 30 homosexuálních párů chtějí adoptovat dítě, to nás dráží. Prostě ta nepřiměřenost je fascinující. Ale pokud je o to nastavení té laťky, že jo, teď anglikáni mají nového arcibiskupa z Canterbury, shodou okolností v asociaci té frankofonní pro sociální učení církve se s ním znám nějakou dobu, v době, kdy nikdo netušil, že bude biskupem a že bude biskupem z Canterbury. A když jsem ho jednou ve Švýcarsku slyšel, jak mluví kriticky o anglikánské církvi, jak tam došlo k rozvolnění a všeho, tak mu říkám, Justine, nejsi ty náhodou heretik v anglikánské církvi? A on mě na to odpověděl s typickým anglickým humorem. V dnešní anglikánské církvi herezi nelze vůbec definovat. Takže díky moc, pánové, za vaše odpovědi a trpělivost s mými otázkami. A nyní nejvyšší čas pro vaše otázky k jakémukoliv z témat, které jsme probírali, nebo k jakémukoliv jinému, týkajícímu se rodiny ovšem. Poprosím vás asi taky o otázku na mikrofon, vaše představení, komu otázku kladete, zda konkrétnímu panelistovi nebo všem třem. A to je asi tak všechno z mé strany. Tak můžu se přimluvit za to, abych mohl za chvilku odejít, totiž problém je v tom, moje žena má zítra narozeniny a to dokonce kulaté, takže jedna věc je teorie rodiny a druhá věc je praxe, že jo? A mám pocit, že moje žena trpí osaměním. Takže jestli třeba nějaký dotaz by mohl směřovat ke mně, protože ve snaze zachránit globální dobro bych mohl narušit to lokální. Jako. Prosím, ano, pan. Jmenuji se Ivo Pata a spolupracuji s CSS. Tady pan profesor mě zná, aspoň se známe jaksi na dálku. Já bych měl tři poznámky. Jedna je tady k panu Sedláčkovi v tom smyslu, že souhlasím plně s tím, co říkal o homosexuálech a o dětech v rodinách homosexuálů. Sám jsem k tomu napsal článek Homosexuálové, já se vám divím. A tam se právě vyčísel jak ty finanční, tak ty další nároky, které ta výchova dítěte dneska má a představuje. A proto se jim tedy divím, že něco takového vůbec chtějí. A ještě mám dvě poznámky tady k panu profesorovi. Já jsem to dostal ale písemně, tak to je samozřejmě na univerzitní úrovni tím pádem. Jako odkazy na konkrétní stránky, já na to taky písemně můžu odpovědět. Teď je otázka, co z toho chcete řešit tady? Ne, z toho nic, Dobře. To je jenom čistě pro vás. To jsou připomínky. Technickou poznámku, my jsme poměrně ve velké časové tísni, čili já bych poprosil stručnou otázku, jednu až dvě věty, aby došlo ještě aspoň na jednoho dalšího člověka. Já bych chtěl především tady stále o důchodech. Je potřeba definovat, co to vlastně je starobní důchod. Starobní důchod jsou dividendy z investic do výchovy dětí. A to doslova, jak to říkám. Vůbec tady to většina lidí se stále ještě myslí, že odvodem na sociální pojištění si investují do svého vlastního důchodu. Není to ani náhodou pravda, investují do důchodu svých rodičů. A s tím souvisí ještě druhá věc, černé pasažérství. To černé pasažérství, jak o něm mluvil už Rusnok třeba, tak to není černé pasažérství, ale je tmavo šedé, když to vezmu v té černobílé stupnici. A sice, když to vyčíslím, tak z těch 2 milionů korun, které zhruba každý důchodce v průměru pobere, než zemře, tak ti bezdětní dají do toho prvního důchodového pilíře zhruba 20%. To znamená 400 tisíc a poberou z něj 5x tolik. Když máme pak 3 děti, já říkám teďka to, co je podstatné, to není vlastně otázka, promiňte. Když máme pak 3 děti, tak to už je v podstatě ekonomická katastrofa pro ty rodiče, protože dali daleko víc do toho prvního důchodového pilíře, investovali teda formou investice do výchovy dětí, než kolik z něj poberou. A právě ti bezdětní poberou 5x a ty s jedním dítětem poberou skoro 3x toho, co tam dali. Oni tam dali totiž vlastně část těch daní,
které se jaksi přetvoří na to, na tu výchovu těch druhých. Ne, teď se si rozumíme, poprosím, jestli teda máte nějaký komentář, protože asi ta myšlenka je vám známa. Já se omlouvám, že opravdu budu potřeba odejít, tak ale na to bych stručně odpověděl. Skutečně ta kritika toho průběžného systému, jaký tady zazněla, je někdy neúplně korektní. Jako. Samozřejmě ten systém jde parametry navrhnout tak, aby ten počet těch dětí tam byl zohledněn. Podobně ta míra solidarity v tom systému je také věc parametrů. To, že bylo to rovnostářství nastaveno u nás tak, jak bylo, že to museli ústavní soud zpochybnit, to je jiná věc, ale není to zdaleko nutné. Čili prostě obě tyto věci jsou odstranitelné v průběžném systému. A vzhledem k tomu, že ani ten systém postavený na těch soukromých penzijních fondech není zajistitelný bez vyrovnané demografické bilance, tak není žádný zvláštní důvod prostě tuto otázku brát jako otázku zásadní. Co je zásadní, je třeba napravit demografickou bilanci. Čím dříve, tím lépe. Už teď je pozdě. Jinak přeju dobrou noc. Já jsem taky jeden, jsem pracoval na ministerstvu financí, tak jsem to měl na svědomí, nebo já svědomí, jedna z mých odpovědností byla právě řešit reformu důchodového systému, aby jsme se tam zamýšleli v spojené hlavě dohromady, jak to teda udělat, aby se rodilo víc dětí. A já jsem v ten moment jako upozorňoval na to, že jako každé dítě je potenciální důchodce. A ten problém, který máme dneska, je právě z jakéhosi sociálního inženýrství našeho předchůdce, že nám jsem poslal před 60 lety demografický šok. A v momentě, kdy my si teď vyrobíme, já nevím, jakési děti toto desetiletí a udělá to zub, tak posíláme zase problém do budoucna, který budou muset řešit za 60 let. Já proti průběžnému systému nejsem, to, že je neefektivní, to je všeobecně známé, to, že je nespravedlivý, to je taky všeobecně známo, ale je to furt lepší než systém, který by nic takového neměl. A žádná vyspělá země, nebo takhle, každá vyspělá země má jakýsi důchodový systém. Váš můj odchod se začíná měnit na odchod na protest. Tak všechno je v pořádku. Prosím, další dotaz. Skutečně dotaz. Máme ještě. Ano, prosím, pojďte. Dobrý večer, já se jmenuji Aleš Hodina, jsem z Mezinárodního institutu pro rodinu a dítě. Já bych měl takovou otázku k zamyšlení k tomu, co tady bylo řečeno v úvodu, že dnes v podstatě rodina je tématem do značné míry křesťanským. Já si kladu otázku, zda to není taková trošku setrvačnost. Zda skutečně tady dochází k zamyšlení, proč vlastně, řekněme, církev nebo křesťanské strany vlastně tu rodinu mají chránit. Proč ta rodina je vlastně dobrá? Protože třeba je skutečně tím zázemím pro dítě, protože se tam uchovávají vztahy vlastně k dvěma nejbližším osobám, otci a matce, k dalšímu příbuzenstvu z obou stran a tak dále. Já si tu otázku kladu proto, protože mám pocit, že církev se občas omezuje na to, říkat je dobře, když je rodina, a když se rodina rozpadne, je to špatně a dál nás to nezajímá. A bohužel dneska je situace taková, že ty rodiny se rozpadají, to bohužel musíme vzít jako smutný fakt zhruba v 50% případů. A najednou co s těmi dětmi? Najednou ty rodinné vazby, které vlastně chceme chránit v té rodině, k otci a k matce, tak už to neplatí, že je máme chránit, už teda můžeme toho jednoho rodiče poslat pryč, už je to teda jako dobře, že má jenom jednoho rodiče to dítě, nebo
jakoby mám pocit občas, že církev takto se k těm otázkám staví a nechrání ty primární rodinné vazby k otci a k matce i v těch situacích, kdy se rodina rozpadne, kdy už tam jedno je špatně, tak v podstatě dopustí i to druhé. Já si myslím, že nemáte dobré informace. Já jsem dělal pastora 27 let a manželské problémy byly to nejčastější, čemu jsem se musel věnovat. A myslím si, že nejenom ta naše církev, ale že řada církví to reflektuje a snaží se s tím něco dělat a jako nějak se těm lidem věnuje. A to je naprosto standardní věc, kdy se snažíme, když už tomu rozpadu manželství dojde, nabádat oba ty rodiče, aby nepřipravovali to dítě od toho druhého. Jo. Jedna z nejúspěšnějších takových akcí pro šíření křesťanství jsou takzvané kurzy Alfa, které vznikly v anglikánské církvi, tedy Holy Trinity v Londýně. Možná jste o tom slyšeli. A na ten základní kurz, který se týká základu víry, mohou navazovat další kurzy. Právě jeden je celý věnován manželství a druhý je věnován právě těm rozpadlým vztahům, kde se naprosto tematicky a dohloubky o těchto věcech hovoří. To znamená, já bych neřekl, že církve by tomu nevěnovali pozornost, že by si neuvědomili ten problém. No a pak si myslím, jako že k tomu je celá řada materiálů. Když byste se podíval do nabídky nakladatelství Návrat domů, což je vlastně jediné velké evangelikální nakladatelství u nás, tak tam je spousta opravdu velmi kvalitních knih na to, jak je ta evangelikální komunita u nás malá. Ten výběr a ta kvalita těch knih je, řekl bych, jako skutečně pozoruhodná. Tak možná dáme poslední otázku, nebo prostor pro ní, pokud existuje. Zdá se, že jsme odpověděli, málo jsme to vyřešili. Můžu teda říct nějaké otázce homosexuálů, tak napadá jedna taková drobná otázka. Tedy k té otázce, jestli tedy je lepší, aby byly děti v ústavech nebo u homosexuálů. Souhlasím s tím, že samozřejmě je to problém značně minoritní, ale já si myslím, že ta otázka není úplně správně položená, protože to nejsou dvě jediné alternativy. Já si myslím, že ti, kdo tu otázku přesně takhle pokládají, ji možná někdy pokládají s určitým cílem a tam je potřeba si uvědomit to, že samozřejmě těch alternativ je mnohem víc a lepších, to znamená, aby dítě bylo například u pěstounské rodiny nebo bylo adoptováno, ale primárně, aby to dítě vůbec se do takové situace nedostalo. To znamená, aby se podpořilo to, že děti budou zůstávat ve svých vlastních rodinách a vůbec se nemuselo řešit adopce, homosexuály, heterosexuály, kýmkoliv, nebo ústavy. Neberte to ode mě špatně, ale budu citovat Václava Klause, byť ho bytostně nesnáším ho moc dobře. Takže se jednou na diskuzi ptali, proč to ještě tenkrát, no to je jedno, to bylo dávno. Ptal se student, říkal, prosím nás, nebylo by lepší, kdyby Česká republika místo kulatiny a nerostných bohatství vyvážela high-tech a informační technologie a tak dále, a tak dále. A Sávka se na něj podíval a zeptal se, kolik skočíte do vejšky. A dotyčně říkal, no, já nevím, 1,20 m, říkal, ale bylo by lepší, kdybyste skočili 1,40 m. No, to je zhruba, asi ano, kdyby nebyly rozpadly rodiny, tak tady neřešíme adopci rodin, souhlasím. Ale jako, žijeme v tom světě, ve kterém žijeme a je potřeba se nad tím rozpadem rodin, dle mého soudu, zamyslet jináč než nad tím láteři, říkat si, že by bylo lepší, kdyby se ty rodiny rozpadaly, protože se evidentně rozpadají. My jediné, co můžeme udělat, je zamyslet se nad tím, jestli ten náš model rodiny je jediný možný a tak dále, a tak dále. Proč se to děje a tak, ale nemá cenu podle mého soudu se snažit tvářit, že ten problém není. Ten problém prostě je v momentě, kdy to dítě má tohle dilema, nebo ta společnost to dilema řeší a to dilema se řeší, to není nic vymyšleného. Zase souhlasím si, že je to
že to je vyumělkovaný problém. Nevím, do jaké míry křesťany vyumělkovaný problém. To je věc, kterou vlastně netuším, do jaké míry tu hysterii kolem homosexuálů vytvořila církev nebo křesťani, do jaké míry je to xenofobie obecná mezi prostě lidmi zažitá. Ale je to každopádně neskutečná ztráta energie ve srovnání se skutečnými problémy, které bychom měli řešit. Tak jo, tak dámy a pánové, děkuji našim panelistům především za jejich odpovědi a v neposlední řadě děkuji vám za váš zájem a vaši účast. No a samozřejmě nejvíce děkuji Institutu Williama Wilberforce za uspořádání této diskuse a budeme se těšit na ty diskuse další. Předávám slovo panu Kalusovi. Tak já opět se připojím k tomu děkování. Možná někteří z vás jste byli zklamáni, protože jste neslyšeli to, co už si dávno myslíte a chtěli jste si to potvrdit. Tak v takovém případě vám musím říci, že právě k tomu Institut Williama Wilberforce tady chce být, aby navrtával naše zavedené představy a názory, nenutně vyvrátil, ale aby nás donutil přemýšlet. A aby se pokusil různými cestami při různých tématech zprostředkovat rozhovor. Protože máme pocit, teď trošku odbíhám do jiné oblasti, že právě umění, schopnost spolu hovořit a spolu nesouhlasit a vzájemně argumentovat je něco, co se z této společnosti vytrácí spolu s její rostoucí atomizací a my bychom rádi se pokusili přispět k návratu tohoto umění do veřejného diskurzu. Takže to je jako jeden z cílů, které máme. Tato debata by byla nahrávána, jak jste viděli, takže bude k dispozici také na internetu. Budu rád, když navštívíte občas naše stránky a podíváte se i na další plány, které máme. A teď tedy tím děkuji Danu Drápalovi, Tomáši Sedláčkovi i Romanu Lochovi za jejich dnešní výkon. Děkuji.